No rozhodně nosí smůle, nevím jak pro tebe, ale mě ji přinesl, rozumíš? Smůla, já ti kurva řeknu, co je smůla, můj kámoš, ta čupa se opravuje všechny ty auta, co tenkrát rozbil, protože ses do toho sral ty zasranej šaše. Počkej, co děláš? Ty nemáš mikrofon, proč to no nevíš, nejsi hej, hej. Když nemá mikrofon, no tak proč bych se ho nemohl prokletnout? Proč mě teda nenechá, abych si ho prokletnout? Proč bych ho nemohl prokletnout, když nemá mikrofon? Nevíš náhodou? Vykašli se na to, podívej, mám 2000 prázdných karet American Express, zlatej, máš ty prachy nebo ne? Mám ty prachy a chci udělat kšeft, ale s tebou před tímhle chlápkem neudělám nic, protože je to Polda. Víš, já poznám, když v místnosti smrdí prase, bejval jsem muslim, kámo, a vím, že je tady cejtit vepřový a u tohle chlápka neudělám ani prd. Jestli chceš kšeft, víš, kde mě najdeš. Jdi do prdele, Allahu Akbar. Řekl, že jsem půl na ahoj. No tak.